Teď. Zdravím, tady je Hornet.cz a vítám vás u druhé části posledního dílu Tanku Online. No, původně jsem z tohohle chtěl udělat gameplay, avšak nakonec vzhledem k úspěchu, který mělo předešlý díl včera na premiéře, kdy nakonec jste pozbírali 9 lajků a v době, kdy jsem se koukal na posled 10, tak jste mi tím udělali velkou radost a rozhodl jsem se, že to, co se opět posralo včera, tak opět znova namluvím. V tom případě avšak mi musíte odpustit prvních 30 minut tohoto, bohužel bude to možná ještě v horší kvalitě, myslím nějaká 360 možná, bohužel, docela mě to taky sere, ale bohužel s tím nemůžu nic víc dělat. Jinak budou tady taky lagy, jinak ano, bohužel živé ty reakce ode mě nemůžete tedy čekat úplně. Ale myslím, že to nějak prostě dáme. Takže tak no. Jak vidíte, jsme na mapě Serpuhov, tohle je ještě z té úplně původní verze. Část asi 30-minutová. Kdy se to prostě posralo. Jak vidíte, máme dva killy, máme šafta, zatím to docela jde, každopádně očividně ostatním se moc nedaří. Tady máme Dančika, kterého, co vím, tak ještě možná potkáme později, ale nevadí. Právě odešel jeden z lidí, který se na tomto videu podílel tak nějak ne úplně sám od sebe, tedy 1346 nebo 1346. No, tady vidíte, že nás teďka zajebala Isida, já se jak kreten takhle kokocky převrátil a Isida mě mohla zjebat. Ano, je to dokonalé a také to vím. Jinak tahle část byla je přeto, protože já tak nějak včera jste viděli to, co se povedlo. To nebylo vůbec znovu namluvený, tam jsem to akorát přidal konec, který jsem sám namluvil jako novej, ale jinak to bylo v pořádku. Tohle jsou šest části, kdy už jsem zrovna nebyl moc v klidu, že kdy jsem už nebyl zrovna OK prostě. O, super. A takže tak no. A díky tedy vašemu zájmu ze včerejška tedy vzniklo toto. Ano. Co se týče dalších věcí, tak to si řekneme asi později. Co se týče například finálního videa, tam ohledně toho ještě něco je. Každopádně to se uvidí ještě. Jinak omlouvám se také za zbytečné lagy, ale bohužel to nás tady bohužel tak nějak čeká. Já doufám, že ty 2 hodiny vydržím skoro necelý, protože já mám dojem, že mi tady hrábne. Ale jak můžete vidět v dolním rohu v pravém, FPSka jsou úplně na naší straně. Mně se teda zatím nějak extra nedaří. A jak jinak Davidovi také. No shit, no dobrý. Spolu se mnou je tady i člověk, co spolupracoval i na první části, tady je Masakr 512 a nově tady máme i Davida. David Zák. Je tady i David Zák 12. Ano, takže dáme se minus, snad nám to k něčemu pomůže, ale mám dojem, že nás tam zajebe za Stvinsku, takže jsem trošku v prdeli. No, takže tak. No. Mám dojem, že oslepnu. Ale to je v pohodě. Takže. Nikde. A tady čůrak. Yes! Zabili jsme Nazara.
Máme tady toho, ale to nám moc k ničemu nebude. Ale, no, jako ochránil nás to aspoň před smrtí, ale nezabili jsme to Twinsko tak, jak jsme chtěli. To bylo vůbec jaký Twinsko? Hráči Cat? Cože? Co to je za jméno zas do piče? Co to zas je za jméno? I don't know. I don't know. Takže bitva teďka skončila, my dopadli relativně dobře. Sice co se týče expo jako takových, tak to je docela katastrofa, ale DL-ko, myslím, nemůžeme si stěžovat. I když jako můžete namítat, že mám šafta, ale to myslím, že je asi trošku zbytečný. Takže masakr nás opustil, ale myslím, že to bylo zbytečný. Stejně tady možná ještě chvilku zůstaneme. Takže jdem na to tedy. Jinak, abych vás ještě seznámil se situací, nemusíte být smutní, že tu hraju jenom s šaftem. Druhá půlka videa bude, jsem se rozhodl nakonec, že bude na jiném účtě. Ano, které je jeden z těch účtů, který jsem ukazoval a odhalil tak nějak i ve 124. díle. To znamená, že malé level to nebude. Takže. No, super. Nikde nikdo. Ach, jo. What? Aha, tak to jsem netrefil. Ty vole, vás tady zase je do piče. Masakr, ten očividně, ten je tady offline pomalu. Nebo mimo. Nazare, zdechni, byl jsem tě. Děláš nám to tady všem těžký. Jo, dobrý. Ten už asi zdechne. Aha, tak ne. Aha, tak jo. A super, zabili jsme Tundra. Jinak co se týče délky videa, tak na rovinu vám řeknu, už jsem to říkal včera v chatu. Tohle video má o 20 minut víc, jak to první, tudíž 1 hodina 40. Tudíž srovnatelný s Happy Wheels. Každopádně na rozdíl od Happy Wheels už se to snad neposere víc. Jo. A jinak, pokud bych chtěl znovu namlouvat Happy Wheels, tak by šlo o docela sebevraždu. Protože jako tam bych asi nevěděl totálně co říkat, to bych rovnou mohl z toho udělat gameplay obyčejný. Překvapení sakra ty čuráku. No jo, zabijem tě. Super. Takže. Vole, ty lagy, to stojí tak za hovno. Ale snad mi odpustíte. No. Osm minut teprv, no, to je taky v pohodě. Já doufám, že nám zatím nedojde hudba. I když já bych ji měl asi zase stlumit, protože já nechci mít fakt autorský práva problémy s tím zase. Do piče, oni zrovna dali. Zemňáte prdel. Zrovna, když já musím zdechnout, tak oni dají ochranu bariéru. Chci se zabít, prosím. Prosím. Ale není možný. Takže. Tak nezabijem. Nazar opět začne buzerovat. Jasný, že já to odjebu jako první. Si ten koko dá overdrive, klasika. Neskutečný zas dosah to mám. No. Shit. Tohle ještě spadne, ta krávina. Super. To není dobrý, to není dobrý. A jo, už se to trochu rozběhlo. Jo, dobrý. Jo, nazar, zdechnu. Pohoda. No, možná, že i nám půjdem. Uvidíme, co se dá dělat. Tak torčum, jasně. A jdem tedy dále.
Opět tedy Serpuhov, naše oblíbená mapa. Aha, tak to byl nějaký zase nějaká chyba v pohodě. A jsme teda opět na Serpuhovu, který jsme si tentokrát založili sami a schválně, jestli se to někdo ukáže. Každopádně opět se nám to seká jak svině, jeden by se z toho fakt posral. A já střelil do zdi, což je opravdu nádherné. Takže máme tady Davida a ještě někoho, kdo ho za chvilku zabije. Nejspíš asi. Páč David zas nic nedělá. Což je úplně super. No, tak co, bude se něco díti? Já nevím. Už umřel. Super, a ono to má Smokyho, do prdele. To není úplně pozitivní. Já zrovna ochranu proti Smokymu teďka nemám, ale teď kde pak ten čurák je vůbec? Aha, už začínají pomalu lidi chodit. Fakt, ten čurák je tady. Tak to je v pohodě úplně, to je úplně v prdeli. Takže jsme asi zdechli. A tak ne, zrovna. Je Sebík, takhle malý level, co tady kurva dělá? Nechápu. Já nechápat toto. I když ono reálně nechápu ani proč, že tyhle malé levely se můžou, ale to je v pohodě. Ono to vlastně tak jde, že jo. No. Takže tak. Takže, cože ono zdechnulo? What? Někdo tam byl, tam nějaký Thunder. A moc nás zrovna není. To už je lepší, no jako možná. Když mě ze zadu někdo zajebe, tak jako je to lepší. 1234, to je takový čurák. Co ti nedaruju, ty zmrde. Co vypadáš, jako bys měl hacky. Což fakt jako vypadá, jako by měl speed hack. A já vypadám, jako bych byl logger. Oh, super, zdechnul jsem, I am happy. Takže. Tak. No. Never will be 10 to 10, what? Co to tam píšeš, Sebíku? Takže tady máme 1234, opět zdechnu, v pohodě. Proč taky ne? No, já doufám, že dneska natočím ještě Transformery, ale to by nemělo být už až tak hardcore. Teda já to tady odkládám už nějakou dobu, má to být poslední video asi. Co se týče her před finálním. Takže tak. Takže masakr nám zemřel, David jde na smrt a já se sekám. Super. 3, 2, 1, teď, jo. Super, David umřel. No, je to úplně dokonalý. Takže. Jinak, jak jsem možná už včera říkal, tak měl jsem v plánu vyhodit někoho z klanu za ignoraci. Ne, to jsem vlastně neříkal za co. Každopádně měl jsem v plánu někoho vyhodit z klanu, ten nakonec byl vyhozen. Pokud náhodou se bude koukat na tyto videa a bude to komentovat proč nebo něco takového, tak velmi jednoduché, odpovím mu až pak. Ale může si za to sám. A mám dojem, že to nebylo poprvé, když s ním byly takovéto problémy. Koho přesně nebudu zmiňovat, asi teďka už ne teda. A super, zabili jsme Diatela Dolba. Jo. Super. Oh shit, ty vole, ale ty lagy, to stojí za hovno. To stojí za hovno. Do prdele, co se to zase děje? Davide, já tě zastřelím, ty jsi fakt. No, tak jako já vidím totální hovno, no doufám, že... tak to jsem jak dal, to jsem jak jako do prdele dal.
No, každopádně jediné, co nás může vysvobodit, je to, že Davide někdo zastřelí dříve než mě. Což myslím, že se možná i stane. Nebo jo, super. Už ho nemám. Což je pohoda. Takže. Oh fuck. On nás zabil oba. On měl takovou tu rychlopalnou šitun, že jo, asi. Ten toho rychlopalného zmrda, co mají ty Twinska, jo, jasně, Twinska. Myslím si Muky, takovou tu na rychlou střelbu, myslím. Vy víte určitě, co myslím, akorát já to neumím popsat. Já ho neumím popisovat. No, 15 minut za náma, holy shit. Ty mi taky děláš opravdu radost. 12:34 po smrti. Tak jako, to je docela dobrý. To jako jsem opravdu nečekal, že zrovna toho zabiju takhle easy. A wise, ale to byl kdo, nevím. Ale doufám, že jo, můj nepřítel to asi určitě byl. Ty vole, ale ty lagy do prdele. Ale na rovinu vám říkám, že už jen 16 minut těch brutálních lagů, takže sice je fakt, že bych mohl tuhle část tomu kompletně vysekat, ale na přání Davida i částečně Masakra nebo Honzy, to je jedno, jsem tuhle část nechal. Takže tak no, každopádně i tak zasekaná část je tady pomalu minimalistická, protože 30 minut tohodle a pak už následuje jenom dohrávka, kterou jsem natáčel o 2 dny později. A co vím, tak ta byla téměř bez sekání a no, ta byla skoro bez sekání, ale furt do prdele, proč se nikdo najde? Já kurva nevím, ale do hajzlu mě tady někdo střílí ze zadu. Jasný úplně, ty vole. On ten čurák nás zabil všechny po sobě, nejdřív Honzo, že jo? Jo. Davida a pak mě jako posledního, ale ty mě nezabiješ, ty zmrde. No, říkám. Davidovi jsem očividně sebral kill. Ty vole, on je ten kokot u nás na základně, no tak to je super taky. Každopádně mám dojem, že si možná z prdele vezmem Tundra. Ty vole, to jsou lagy. Ty vole, to je v prdele tohle. Jak říkám, omluvte mě za ty lagy minimálně v prvních 30 minutách a po případě i kvalitu videa, která taky úplně dokonalá není. Ale ono přetáčet to a na asi na 20. pokus se mi už na rovinu nechce. Nechce prostě. Ono taky, kdybyste zjistili nebo věděli, kolik jsem na 125. dílech vůbec strávil času, tak byste se hodně divili. Já bych to sice řekl asi ve finálním videu, ale myslím, že to můžu říct i tady. Co se týče tohoto natáčení 125. dílu, tak celkově tyto díly mi zabraly více jak... Počkat. Víc jak 5 hodin, ne, počkat. Víc jak 6,5 hodiny času, co se týče natáčení, a další asi 2 až 4 hodiny, co se týče uploadu, renderu a podobně. Takže reálně tu máme nějakých 10 hodin práce, takže jako a z osobního času mi toho fakt moc nezbylo, abych řekl pravdu. Zázrak bude, že mi dneska něco zbyde, ale bohu dík, další video, co mám natáčet, tak už jsou jen Transformeři a jak se tomu říká, získávání nových Transformerů přes krystaly, takže jako to už je téma hodně krátký, protože tam už to mám, tam sice to budu, tam to budu domlouvat, tak nějak, ale
I tak no. Délkově to bude na úplně jiný úrovni než toto. A doufám, že... A doufám no. Každopádně doufám, že u tohoto videa zanecháte celkově minimálně do 24 hodin od premiéry. Oh, fuck, to jsme dali dobře. Diatel dob zase zdechnul. Minimálně řekněme 7 lajků. Sice ano, podceňuji vás, ale obávám se, že bych pak byl víceméně smutný nebo nasranej. Ale včera jste mě velmi příjemně překvapili. A to i v chatu, který byl docela i aktivní, jako, což se docela divím, ale... Ty vole, to jsou takový čuráci tohle. Yes! Ale tam ten Diatlov, nebo jak se jmenuje, ty vole. Masakr bez double damage. Zdechni. Yes, to dáme, to dáte. To dáte, to dáte. Jo, já vám věřím, dělejte. Já vás tady budu ze zadu. Rikočetko jsme opravdu znova zajebali. Takže znova někoho, aha, vy jste to tam zatím zlikvidovali celý. Iskoma přichází a zas odchází, no ano, v pohodě. Isira kolem mě projela, což je taky v pohodě. Geraldota nám zabili, no super, a Geraldota zabil Seregu. To je taky úplně v pohodě. No, tak co dál? No, je tam někdo, kurva, já hledám. Geraldota opět zabili, Davida taky. Masakr zabil lva Crazyho. Nevím, jestli to tak úplně můžu skloňovat, ale... to je úplně... Čech to není, takže skloňování asi je úplně uprdele. Když ono, jestli je to Rusák, tak skloňování tam nějaký bude asi. Ale rusky bohužel neumím, což už se dostáváme k tomu, k pomluvání mý školy, že jako povinný předmět, že jako zvolitelný předmět jsme dostali povinně všichni němčinu. No, to už jsem tady minimálně ve třech, čtyřech videích možná ještě víc říkal. Každopádně ruština by se mi hodila i z více důvodů, vzhledem k tomu, že nejnavštěvovanější sociální sítí, kam chodím, tak je VKontakt, což je ruská obdoba Facebooku. O mnoho lepší jak samotný Facebook. Takže tamhle někdo míří, kdo tam je, nevím. Super. Ok, takže malý přerušení. Oh shit, Facebook, co to tady kurva dělá? Tady by se to jeden posral. No. Tamhle nás někdo chce odstřelit, ale nedal to. A to byl kdo? Mr. The Best. Nevím, jestli úplně best, jako. Ale... No, se mrknem. Se za chvilku mrkneme na to. No jasný, že to vedete zadem. Aha, tak ne, ten čurak to jí dělal trochu jinak. Yes! Dali jsme Seregu. No, jak můžete vidět, Mr. The Best je nejhorší z celé mapy. Dal jeden kill, ale za chvilku mě pojebe on. Ne, možná, já nevím. Každopádně doufám, že ne, i když... Vzhledem k tomu, že znám budoucnost, tak je to trochu v prdeli prostě. Zabili jsme znovu Seregu, chudák. Au. Právě nás zabil ten nejlepší. A nebo nejhorší? Zajímavé. Každopádně je furt očividně nejmenší rank z mapy, což jako je úplně to nejlepší. Což jsem naprosto nadšený. Teď mi ty ještě samý M4 v tomhle ranku a budu úplně happy. Ty se teda asi nestane, vzhledem k tomu, že já už pomalu nehraju, ale to je jedno. Za zády mi tady hraje Vinivici a Timmy Trumpet, což se jako divím, ale nevadí. K hraní to je docela ideální, do piče, co se tady pleteš, nevím. Jak to vidím, tak nic nevidím. Tamhle byla Isira. Sakra, netrefil. A nebyla to Isira, to byl Magnum tohle zrovna. A tady projela Isira, to byl masakr, že by. Že by to byl masakr. Takže... Zase nám jde smuky na smrt, super.
Dioda umřela taky, úplně v pohodě. Hlavně, že já nemám po čem střílet. To je hlavní, tam má akorát nějaký Yes! Ne, do piče. Já ho netrefil a lagy se opět dostavují do prdele. Mně se z toho jeden posral. A co se dá dělat? To je, že 25 minut. A no, naším Davida jsem neviděl teďka nějakou dobu, že by... Myslím, že to takhle všichni. Ty Mr. z The Best Mime 0 vošpa. To se ze mě až prda. Jak je možný, že on má takovouhle sračku mrňavou? Oh, fuck. Ale jo, to aspoň ho můžeme líp střílet. I když já si vzal jako... Oh. Ale jo, mám co říkat, on má M2 s M0, já mám M3 s M2. Což jako úplně... Počkat, řekl jsem M0. Ne. M3 s M2, jo, dobrý. Neřekl jsem to očividně špatně, což je v pohodě. No, jak vidím, tak naši dva spolupracovníci jsou stále zabíjeni, já paradoxně ne, ale to je úplně v pohodě. Takže... Někdo na nás střílí. Je to vidět, jsou to zmrdi prostě. Gerardot se tam pokouší, ale asi se mu to nepodaří chudákovi, nevadí. A David a Šipka. Kauza Šipka. To by mohla být taky kauza David Rád. Ale politiku sem nebudu srát. No super rým. Super, můžu dostat jedničku z rýmu. Jo, to určitě. 12.34 se zabil. A ono to mělo trapezoid, ale zabil jsem to, což je pozitivní. Takže můžeme být všichni nadšení. Takže tak. Teď co nás čeká dál? Jo. Já doufám, že není slyšet ta hudba nějak brutálně, protože jinak jsem asi v hajzlu, ale v pohodě. Já se napil trochu. Takže, aha, asi jsme zemřeli. Ne, nezemřeli. Na velkou zatím ne, není to nic moc. No. A vajs. What the fuck? Nevidím nic. A to je na mě nějaký kokot. To je kdo? To je nějaký Magnum, že by? Možná? Asi jo. No. Ach jo. A co už je to lidí? Alespoň na rozdíl od včerejška tak nezývám. Kdybyste se dívali první polovinu. První polovinu videa, když jsem se to pokoušel poprvé, tak jsem to tady prozýval normálně, to bylo úplně v prdeli. Což se teďka neděje, co... No, bože, já? Do prdele. Takže padá repair kit, mě úplně k ničemu páče to daleko. Mám dojem, že Lev Crazy je minátor nějaký asi. Pokaždý, když ho vidím v tabulce, tak zabil někoho minou. No ano, každý má nějaké ty, jak se tomu říká... Každý je na něco specialistou. Dioda je uprostřed mapy, nebo ne úplně uprostřed, ale vypadá... Je, Mr. Zdechnul znova. Super. No, je to super, když se nudíte, nemáte koho střílet. Ty pičo, on má 5:20. Jo, ty jsi fakt best, no. Ale jo, je vlastně dobrý. Mně to nedošlo přeci první ze spoda. Takže je vlastně nejlepší. No, takže jsme nikoho furt nezastřeli, furt se tu nic neděje. A já si z prdele asi vezmu. Nakonec Mamuta s Tandrem. Takže
co jsme tady viděli, no já nevím. Railgana tady někdo měl. Jo, to si necháme. Vezmeme si teda Tundra pro poslední asi 2 minuty. A půjdeme teda dále. Pak začne už dohrání. Nebo dotočený materiál prostě později. Takže David Zak, ty vole. Mám dojem, že za chvilku chodáku může, ale co nadělám. Nehraju bohužel za něj. Tamhle ty pičo. Já ho zabil. Já doufám, že se tady ne... Ne, to ne, to nebudu říkat nic takového, tamhle čurák mrňavej. To je ten nejlepší vlastně, že jo. Ty vole, tady za ty mini si ze mě dáte prdaze. Ty vole. Oni tady všichni mají toho mortara skurvenýho. Aha, on je tamhle, zajímavý. David někoho zabil. To se za to slouží potlesk. Takže tady máme 1234, ty umřeš chlapče asi, anebo já jsem blbej, já zdechnu sám. Mrkneme se. No právě umřel, zabil ho Iskoma, ty vole, já ani nevím, že to někoho zabíjí. Najednou se mrknu a... Aha, dobrý. A masakr s Davidem dávali kily docela, teď jsem byl očividně zase mimo. Což ale... Nevadí. Takže... No. Takže se mrknem nahoru. A pan Magnum a už je mrtvej. David, že by to dal? Že by to dal? To vypadá nadějně docela. Vypadá docela nadějně. Serega, ten se rozjebal. Tak jedem dolů. Mrknem se na to. A... David nám umřel. Kdo to přebere po něm? Aha, nikdo. Aha, David to přebere, toho ale pak zabijou. Já to přeberu, ale já taky zdechnu. Společně tady s Diodou mám dojem. Ne, jo, s Diodou. Kurak Dioda. Rip Dioda. Přebere to masakr a mapa končí. Super, jako dopadli jsme docela dobře. David ten dopadl katastrofálně, tam to jako nebudu asi komentovat. Masakr taky, takže já jsem dopadl dobře. No, takže tady se můžete kouknout na krásný chat, kdy se David pokouší domluvit s nějakým, netuším, nějaký Balkánec možná. Neumím ten jazyk, takže on tak. Každopádně je to docela píčovina, co můžete vidět. A teď už jsme na dalším účtě. Tentokrát na účtě Sterling, řekl jsem si, že už musíte mít toho šaftu dost. Tak se teda mrknem na něco jiného. Co se týče tohoto účtu, tak na tomto účtě si sice 90% nám bude pomáhat David, ale budem tady i samostatně. Co tím myslím, že nějaký poslední 3 mapy budou na matchmakingu a budu tam hrát solo. Takže tak. No aha, poslední 3 to asi těžko, spíš 4 nebo 5. Původně to měla být jen asi 1 nebo 2. A, takže si vezme tady Magnuma a schválně, jak nám to s ním půjde. Já myslím, že budeme úplně nejlepší. Jinak máme altaraci na otáčení s Magnumem, takže úplně dokonale. Takže hopla, nic dobrého se nestalo a dali jsme myslím první kill, že by, možná, nevím. A teď nic nedáváme, sakra. A ono já nevidím ani žádný nepřátelé. Což je teda jako v pohodě, ale... Dali jsme, což je už druhou lajku, do prdele, co jsme jak dali. Já fakt nevím, what the fuck? Jak jsme dali druhou lajku? Není možný tohle. I don't know. Takže se tady pokusíme zabít tohohle kokota. Snad se nám to i podaří. A jo, dali jsme to. David nám umřel, jak vidíme. Spáchal samovraždu. Což je taky úplně dobrý. Tady máme toho. Gause. A já jsem kokot a rozjebal jsem se krásně.
Totální kokoco. Co se dá dělat? Takže si vezme teďka, co? Co bychom si tak vzali? Strikera Titána možná? Že by? No nevím. No nevím. Já vám fakt nevím. Dobr. No, vezme si Titána. Schválně, jak nám to půjde, ale já mám dojem, že to nebude nic moc. Cože, první kill už takhle brzo, na to nejsem připravený, my máme na sobě space. To úplně nemám rád, ale hoď si toho všimám docela pozdě. I když mám dojem, že původně jsem si toho nevšiml vůbec, asi až do nějaký 30. minuty, co jsem natáčel na tomhle účtě. On mi tady krade kill normálně, ale no co se dá dělat. Já střelím do zdi, já se pokouším zastřelit zeď, což je jak jinak. Dele! To si ze mě teprl. A ze zadu mě chce vošostat Freeza. To je super a nedáří se jí to. Já si tady vezmu ochranu, já si tady vezmu životy, tak zabití toho buldozera mi opět nevyšlo, takže taky v pohodě. Teď střílím opět do zdi, což je velmi dobré, prostě jako, kdo by nechtěl zastřelit zeď. Ach jo, no. Oh, shit. David umírá a žije. Je to takové zvláštní. Co to bylo? Já někoho zabil. Takže, co se týče Davida, můžete vidět, že mu to opravdu jde. Jinak vzhledem k tomu, že máte pohled z mé osoby, tak je jasný, že můžete vidět i necenzurovaná slovíčka, což je úplně dokonalé. Tudíž můžu klidně dostat vám, ne, to je pravda, to asi děšlo, to je pičovina. Každopádně Davidovi to opravdu jde prostě. Já mu musím zatleskat úplně s klidným srdcem. No, takže tak. Ach jo. Takže co nás čeká? Mrtvá Freeza, super. Další mrtvá Freeza, tu jsem nezabil já, je to v ryti. Tady to nevím, co má být jako. Takže mistr Bílý, to je rasistické. Do prdele. Já myslím, že by mělo být ilegální jmenovat se Bílý. Tak tohle nedopadne asi, to nás pojebe. Ale co neděláme, hold, musíme někdy zdechnout taky. A co si vezmeme dále, myslím, že si můžeme vzít rikočetko, nevíme sice, jak se nám bude dařit, každopádně ještě si vezmeme elektriku. Já se totiž růžová nejlíbí, sice ono to asi bude vypadat trochu jinak, ale nevadí. Davide, to by to fakt jde. nažhavené Twinsko, do prdele s váma, co vy tam všichni děláte, no. Každopádně tohle nám moc nejde, bohužel. Takže, always. Mě za chvilku. No. Já se nebudu nic k ničemu radši vyjadřovat, to je v prdele tohle. Každopádně ufoni, v pohodě, úplně v pohodě, tady už bude kvalita obrazu něco lepší, bugy tu taky nejsou, takže buďme rádi za toto, že toto ovládá převážnou část videa, i když ne z začátku. Takže se pokusíme zabít tam toho, s Tandrem, což asi možná, jo, dobrý. Každopádně o vlajku se nepokoušíme, protože to nemá žádný smysl pro mě. No dobrý, to není úplně dobrý, tady kolem nás projela Freeza, bohužel jsem ji zabil, nezabil, kurva! Ta svině nás zabila. Takže tady máme Firebirda, ten zdechne, jak jinak, proč by měl žít, nezaslouží si to. A já se jdu pro svou vlajku, protože je moje prostě jako, nikdo mi nebude brát vlajku. A zatím to skončilo. No takže
Dobrý, nějakou jednu hvězdu jsme dali, 151 krystalů jsme dostali a k ničemu se nebudu vyjadřovat. Takže a další věc, co si uděláme, tak bude to, jak se tomu říká, XBVP. Tak a je to tady a ano, správně jste slyšeli, XBVP. Tudíž se zahrám s Rogany, no tohle z toho musíme na to okno hodit do hajzlu. A každopádně neočekávajte žádný profesionální souboj. Vzhledem k tomu, že proti sobě budou hrát Lama a člověk, co tanky už prakticky, pokud ho nepozvu, tak nehraje. Takže mi promiňte to, že... Takže tuto část videa s Railgunny a Hornety berte jako tragikomedii, protože jinak se to asi brát nedá, prostě. Jinak vzali jsme si teda Railgunna, máme tam nějaké alterace, možná upgradey, Horneta a máme ještě toho... jak se tomu říká, sakra do piče, asi ještě zaseknu takové se... a ještě tady máme tu, jak se jmenuje ta barva do prdele, já nevím. Já si totálně nepamatuju ani název té barvy, tože? Jsem na to teda hodně v hajzlu. Takže můžeme to ignorovat, no já myslím, že to nebudu ignorovat, protože já jsem takový čurák strašný, to nevadí. Stejně David mě tady totálně pojebe, takže úplně v pohodě. Úplně v pohodě, já se tady totálně rozsekám, totálně v prdeli, zdechnu tady. No, v pohodě. Ale to je v pohodě úplně. Do prdele, kolikrát to ještě řeknu. Teď mi tady docela padá ping, co se tady kurva zase děje. Totálně nevím. Aha, to mám asi nějakou pauzu zase. No dobrý, každopádně teď zdechnu, znova klasika. No jasný. Vlastně, že to dám. Poseru to nejvíc, jak můžu. Každopádně, abych uklidnil Sterlinga, a.k.a. Marshalla, tak... ano, sice jsem tady dostal, co se týče DL-ek na prdel, což je jako docela idiotský, trošku pitomý, vzhledem k faktu, že David na ostatních bitvách prohrává. Ale tohle je snad jediná mapa, kde se mi opravdu nedařilo. Takže pro uklidnění, abyste tady z toho nedostali infarkt. Takže tak. Takže se pokusíme dát vlajku, myslím, že ji dáme určitě, možná teda snad. Do prdele, takhle jsem nedal. Super, aspoň nějaká jedna flaga, tohle jsem posral, trošku jsem to seklo, nevadí, i když mě tady pobíhá nějakých 50 fps. Jinak ano, tohle je asi můj druhý nebo třetí, teprve tohle je po druhý nebo po třetí, co hraju XBBPčko, sice to je jenom mezi dvěma lidma, ale i tak. No. Fuck. Takže, schovávaná a já jsem to posrál jako obvykle. Takže. Jak vidíte, opravdu mi to jde, je to 2-6 a začínáme mít podezření, že David je simulant. Že David je čurák, který se snaží za sebou udělat to nejhorší, co existuje. Avšak zde mu to nejde. No ano. Takže my se pokusíme někam jet, já myslím, že stejně zdechnu, to je úplně jasný. Aha, tak ne. A netrefil jsem o takovouhle píť do prdele. No, každopádně 0.43, což je úplně super, jeden by se z toho posral.
No a najednou ti to jde. No, no, jak říkám, David je simulant. Snaží se dělat mrzáka, když to jde. No, no. Kdo myslí, že David je, že je simulant, tak to napište do komentáře. Protože já chci vědět, kolik lidí si to myslí, když mu takhle jde neskutečně tento mod. Každopádně mě nejde vůbec, já jsem totální kokot v tomhle, takže klidně i noob, no, takže tak, no. Hod, já, jak říkám, jsem pouze něco na to, na shaft hlavně teda jako. Railgun mi nikdy extra moc nešel, proto taky nemám žádný účet, vlastní účet, kde bych měl Railguna M2 a větší, ne, maximum je u mě M1. Ano. M2, M3 jsem měl akorát tak na test serveru, ale to jsem hrál jen z prdele, oh shit, tak to jsem znova posral. Co se týče vlajek, tak jako vyhrávám, to jako je fakt, ale DL-ko je katastrofa. Ach jo, každopádně pokud se nemusíte, tak se na tuto část ani nekoukejte a přeskočte asi, nevím, nějakých 10 minut. Minimálně, že by, nevím. Mám, že to skončí... Už to skončí nějak 5-3 pro mě, ale nejsem se teď jistý. Always. Jo, já chci vzít vlastní vlajku. Já mám dost prostě, no. Nejlepší člověk na světě, no. Teď ho minu? Aha, tak ne. Zrovna jsem ho neminul, do prdele. Jak je to možný? A teď jsem ho minul, jak jinak? To jinak by ani nešlo. Abych to neskurvil, a teď to dopadlo dobře pro mě relativně. A tohle jsem pojebal. A teď začínají radostné momentky, když to totálně všechno kurvím. O, ano, tohle je opravdu tragikomedie. No ano. A osobně bych tuhle část nebo pasáž z tohoto videa smazal, ale myslím, že vám to možná přijde zajímavý. Do piče. No ano. Přiznajme si to, že jsem totální noob. Minimálně v této oblasti naprosto. Takže. Za zády nám hraje Mogwai a já nevím, jak to dopadne úplně. No jasně, opět jsem trefil. Opět jsem se trefil vedle, totálně nu. Totálně úžasný prostě jako. Ach jo, já se chci zabít. Tohle není možný. A tohle se nedá dívat jako ani... Jako na špatnou parodii, jo, ale to asi víc nic. Víc nic prostě jako, což sami musíte přiznat. Tudíž myslím, že tato část videa je spíše vhodná k otázkám, odpovědím a k vašim komentářům. Normálně na premiéře pod videem, nebo vedle videa teda. Někdo to možná může být pod videem, ale to asi nebude úplně běžný a já to teď poseru jak jinak. Aha, tak jo, já jsem ho trefil, jak je to kurva možný. Ale jo, Délko malinko nám se zvedá, sice je to furt katastrofa. Jo, vlastně to je pátý, jo, já se... No, prostě to nechcem tak nechat brzo. High skill level. Ano. Ostrostřelec poprvý v životě. Ne, po druhý. Už jsme vlastně jeden dali. No. A vysváně. David střel do prdele. A já si jdu pro flagu. A pokusíme se zabít Davida logicky. A já trefím.
Já trefil toto, neskutečné, jako úplně dokonalé prostě, jako. A máme 0,77 takovou věc, jak je to ty vole možný, no nevím. A teď se jak kreten vysekám. Je to prostě super. Jak by někdo řekl, jsem lama. Jsem prostě v tomto módu lama. No ano. My jsme trefili Davida, ty pičo, jak je toto možné. Jak je toto možné? Já tomu neverila. No, zrovna jsem ho trefil, teď zdechnu. Jasný. Úplně v pohodě. Jasně, že mi to jde, jsem ty vole nejlepší na světě. Netrefím ani hovno. No takže teď trošku budem podvádět a dáme si healy. Prostě já musím, i když se mi to nepomůže a já krete najebu dotyče. Jasně, jasně no. High level noob. Shit. No by je tak zrovna, teď jsem trefil, což je jako docela úctyhodné. A asi to pomalu ukončíme. A aha, tak to až tak jednoduchý nebude. Aha, dohá je. Aha, tak ten se sem jako dostal jak do hajzlu. Dobrá otázka, nevím. Opět jsem se netrefil jako kokot. Opět se netrefím jako kokot. A no, já vůbec ne... Já mám dojem, že tohle bych... A že tohle asi ani nepotřebuje komentář. Tohle to je samo o sobě. Dosti výstižné u mých zkušenostech s Railgunem. Což jako je jasný, mi dal něco, holy shit, jak je to možný. Jak je to možný, dámy a pánové. Nebo dámy a dánové, ale to je jedno. Každopádně nechci nikoho koperovat, takže na to sere. Oh shit, to dáme do prdele, já ještě najebu opět do tyče, super. Ale musím, do prdele, já jsem kokot. Ale jo, dali jsme to. No úplně dokonale prostě. Myslím, že takhle jste si udělali o mě obrázek, jaká jsem sračka, co se týče modu XPPP. Takže tak. Tady máme další mapu. No tady nám to opět moc nepůjde, teda mě možná malinko, ale... Davidovi ani náhodou. Taky proč by mu to mělo jít? Vždyť je to master jenom v XBBPčku. Myslím, že jste to všichni pochopili. Moc dobře. No, takže jak vidíte, máme Fire XTčko, já kokot si nevšiml tam toho. Takže super, no. Je to super, když se dostanete do vyhrávacího týmu a najednou přijdete do bitvy a všichni jsou úplně neschopní. Je to nejlepší, jako prostě. Nejlepší ten pocit, jako. Myslím, že sami tento pocit určitě znáte. Takže. A rikočet, a my jsme totálně bez v hajzlu, protože nemáme životy. Jinak je to dragující mapa, tudíž je jasný, že se to tady něco asi posere malinko. Hold! A vybíráme špatné mapy. Já nevím totálně, jestli tady vůbec mám být, ale okej. Okay. Takže si vezme nějaký trochu jiný ochrany. Nevím teda, koho tady mám očekávat, sice bych mohl Magnuma, ale myslím, že proti tomu nemám nic. Ale to nevadí. Začíná mi docela spalení.
Takže si vezmu poštář. Takže tady máme Russia Tank, máme Vikingam 4 jak jinak, ale jak se ukáže, ten nám bude úplně k ničemu. Tady máme opět jak jinak Friezwix, to je úplně nejlepší věc na světě, i přesto, že to vypadá docela ohyzdně, ale nevadí. David vypadá trochu na letě, ale v pohodě, nebudem ho odsuzovat, přestože je logicky nalitej, proč by taky nebyl. Minutu, jo. Tady máme hnusnou barvu, hnusného hamra s hnusnou barvou, tady někoho ku podivu zabijem, což se jako málo kdy stává. Tady dáme double kill, což je opravdu dokonalé. Tady někdo má XTčka 2, oh shit, ty vole, to je nemožný. House set, what is house set, what is set, I don't know. Jestli myslíš tady Alberta, nebo jak se jmenuje, tak jako to je smutné, no, taky si myslím. Jeho osud sám o sobě je velmi smutný. Takže, zabili jsme Isidu, ale bohužel tady už to nedáme. Tady už to bohužel nedáme. Nebo já minimálně, ne. Aha, tak jsme v prdeli docela. Shaft Magnum Vulkan. A co ty myslíš? Já nevím, jako. Tak každopádně tady máme opět našeho oblíbeného rikočeta, ze kterého bychom se všichni posrali, protože nám přidělá zbytečné starosti. Davidovi to opět jde, má 0,50 DL, což je jako na něj úplně dokonalé, jako nemůžu si stěžovat prostě. Jinak omlouvám se za ty narážky, ale bohužel musím. Bohužel, protože mě to totálně dojebává. Zabil mě level 7, což je taky úplně v pohodě. Teď nás tady nějaký čurák jebe tím. Aha, David umřel, zabila ho Isida zezadu očividně. A já tu zdechnu jak svině. Protože záhadně budu... Guys, what? What guys? Takže tady je sebevrah, tady máme dalšího sebevraha a tady máme Isidu, která zdechne taky. Úplně ideální. A teď jsem zdechnul i já, takže... Avšak David může být rád, není tu nejhorší, ale Albert je ještě horší totiž. Ten nedal nic a zabil a umřel. 41krát, teda pokud nejsem slepý, a sakra. Jo, to dáme. Berem flagu a jdem do hajzlu. Yes! Osmá flaga, dáváme to. Což je pozitivní, takže my se tady zase schováme. Našeho milého rusáka schodím do hajzlu a uvidíme. Tady máme zase našeho milého rikočeťáka. Toho nějakým způsobem možná zabijem, aha, tak kdo zabil, to byl David, že by ho zabil David? Zajímavá myšlenka, možná, že to i pravda je. Tady máme nějakýho Peto Adrianu, Adrianskýho, nevím, kdo to je. Neptejte se mě, ne, já to nevím prostě. Já tady budu mluvit sračky velmi potichu, no, dobrý. Ty Unban, thank you Unban, what? What the fuck? Aha, tak to se mě asi netýká. Lucifer si vzal 9. vlajku a my fakt vyhrajeme. A Russia Tank je opět převrácený. Což je to nejlepší prostě high level. Takže, aha, zabil se, nechtěl, abych mu pomohl prostě v pohodě. Já s tím problém nemám, jako no. Takže... Tady máme Isidu, jak jinak, klasika, já zdechnu, aha, tak ne? Dostaj zívám, to je v prdě se mnou. On má novozelandskou, ne? Možná, ne? Nebo norskou, nebo něco takového vlajku? No, nevím. Jasné avšak je, že David má víc jak 0,5. Což je velmi dobré.
A já mám víc jak 1,0, ale to je takové nezajímavé, prostě je nezáživné, jako to se ode mě očekává. Teda pokud nepočítáme to XBBP, ale to už je minulost. David má 1,00. To, co se to stalo? Jak je toto možné? Davide, ty ses normálně polepšil, možná, že ti to začíná jít. I přesto, že o tom docela silně pochybuji, ale to je jedno. Takže mám dojem, že někdo nahoře chcípnul, protože už na nás nedělají nálety. To rikočetko za náma už nějakou dobu nebylo. No. Takže máme hodina za náma, což je super. Víc jak polovina už je za náma, asi chvíli. Sparta, nebo je to nějaký Čech? Já mám dojem, že možná i jo. Ono nezdá se mi, že by zrovna to jméno bylo mimo ČR nějak extra oblíbený. Já tady zdechnu, což je v pohodě úplně. Ale... nedopadne to vůbec špatně, protože vyhrajeme 100%. Jak vidíte, Russia Tank, který zrovna není převrácený, tak má vlajku, což je jako úplně super, jako. To se nemůžeme stěžovat, takže já jdu teďka se zabít naprosto kretenským způsobem, jak jinak. Proč já bych se nenechal zabít kretenským způsobem od Strikera? Proč bych jako měl jít po vlajce, když můžu být kreten a můžu jít po idiotovi, co totálně neví, kam střílí? No, je to v prdeli. Selhal jsem jako vůdce. Ne, to ne. Vůdce tady asi těžko budu. Zrovna na této mapě asi těžko. Tady vidíte Strikera, který mě střelí dvakrát, já ho pojebu. A odebereme jim vlajku. Ani tento chlapec ji nedokáže mít. A tak. A toto je příběh naší výhry. Když jsem dostal 400 a 146, dostal David, který má 0,86. A to si zasluhuje potlesk. Znova. A spadly mi tanky, super. To je nejlepší. A teď už teda začíná solo. Jak jsem řekl, teď už mě mám dojem, že nebude doprovázet David. Teď už nás čekají pouze 4 nebo 5 bitev na matchmakingu. Jak vidíte, vybral jsem si úplně nádhernou výbavu. Hammer a Wasp. Wasp M1, jak jinak. Takže úplně dokonalá výbava na to, aby... kurvo, dá oko jak můžu. Jak vidíte, padá Goldbox. K3. Neviděli jsme ho náhodou včera v prvním partu? Nebo předevčírem? Já mám dojem, že jo, že K3 je mi povědomý, že s tím jsme hraje na sepu v jednom. Že to byl zrovna Šaf nebo někdo takovej. No, kurva. No tak to je super, my si tady teda vezmeme trochu něco jiného. Docela by mě zajímalo, jak by to... Ne, Šafta ne. Vezmem si Magnuma. A nechci otáčivýho. Dáme si Mortara schválně, jak to bude fungovat. Jestli s tím vůbec něco uděláme. A dáme si ještě Vikinga M4. Což je dokonalé prostě. Jinak myslím, že vy všichni jste mě s Magnumem chtěli vidět. Takže veselá, šťastný a poslední den, kdy to můžete vidět. Takže tady máme Smukyho, my tady zdechneme, možná ne, nezdechneme, neumřem. Já to slovo musím furt říkat do háje, to je v prdeli. No a co naděláme? Staré ponožky, Ocox, holy shit. Já ho mám v týmu, tak to se chci zabít. To není dobrý, jako když mám staré ponožky v týmu. No. Takže... pokusíme se o něco. Zatím to asi bude katastrofa, možná to tady vystřihnu. No. Ne, nebudem tady nic stříhat. Kátorika někoho zabila do prdele. A tady začal zívat až prd... je to všechno prostě v háji.
V háji však bude, pokud zjistím, že jsem měl zase vyplej mi krák. Avšak... To bych byl hodně nasraný, jako to bych se asi z toho posral. Což mi věřte. O, sakra, to bylo trochu moc, takže radši se schováme. Aby jsme nebyli trošku tak moc novší. Do prdele, to je kokot! No, takže já tam stejně budu střílet, jak debil. V pohodě. Ale i tak tam... Stejně tam tu minu nějak dám, takže úplně v pohodě. Takže jsme v polovině bitvy, téměř v polovině, i když nejsou náhodou bitvy 7-minutový. Já nevím teďka. Ale mám dojem, že... A, staré ponožky vidím, super. Já mám dojem, nejsou náhodou bitvy 7-minutový, já nevím teďka. Mám dojem, že asi jo, takže v polovině nejsme. Ale pokud ano, tak... Počkat. Pokud nejsou 7-minutový, tak jsme v půlce. To vím určitě, ale víc asi těžko. No, takže tady mám nějakou Isiru. Takže se pokusíme sem nasrat co nejvíc min, co to jde. A snad nám to nějak půjde. Takže hotovo. Oh fuck. No, jak vidím, tak úplně nemám nastavený bandikam dobře. Nevidíte ho řešek, ale to ani nemusíte vidět. Tady máme Isiru. Což úplně pozitivní není. Jo, dobrý, umřela. Což je dobrý, tak co se bude dít? Polovinu už máme 100% za sebou, nezabili jsme ani jednoho. Máme akorát body za to, za... jak se to jmenuje? Za asistenci. Ale jinak jsme nikoho nezabili, ale pozitivní je aspoň to, že jsme zabili, a tak jsme poslední, to není už moc pozitivní, ale OK. Každopádně tak. A... No, někomu jsme teprve konečně něco ubrali, což je super, máme 25. A chtěl by to něco víc, prostě už se nudím. Takže... my nikoho zabili, tak to si ze mě játe prdel. To není možný snad ani. Mě tady trefil striker trochu, ale jako dobrý. Takže teďka použijem naši tajnou sílu, kdy tady rozbombardujem úplně všechno, co jde. Sice nikoho nezabijem, jo, ubrali jsme 96 životů někomu a 41, což je jako úplně jako dokonalý. Tam máme nějakého čuráka do prdele. A najel na moji minu! Ty vole, jak je tohle možný? Tohle je něco špatného. Teď jsem mu dokonce i ubral. Bacha, já mu dokonce i ubral. A druhý magnum mi leze do řitě. Což je jako neskutečné. A tady máme generála Rama, který si stěžuje fuck soft. Což je jako taky neskutečně hluboká myšlenka. Každopádně možná, že se pokusíme o goldbox, mám dojem, že... Do prdele, já mám dojem, že se to posere. Takže jedem. Do prdele, on je to kontejner, kurva! No tak to je v piči. To je v piči, ale žijem. To je jediná výhoda, jako. Tamhle padá další, jo, ten už se nebudu pokoušet, protože to je daleko. A zabili jsme Smukyho. K3 jsme zabili, oh shit! To je super. Jsem rád, že jsme ho zabili. Už dlouho mě sral. Takže. Takže se pokusíme tamhle někomu ublížit, ale to se asi nepovede. Posledních 40 sekund a my prohráváme. Do prdele, jak můžeme kurva prohrávat? Nebebe, sfttt. Zajímavá. Ještě hlubší myšlenka než to, co předtím. O, někomu jsme ubrali 4,50 životů, což jako je úplně super. No ano. Generál Ramo má prostě, je prostě neskutečně zvláštní člověk. Plný očividné moudrosti a já jsem totálně v prdeli možná. Aha, tak tomu to je úplně uřitě, že tady jsem. Tady je nějaká Isida, ta zdechla. Takže super. Lagozader mi hraje za zády, no ty vole, to si zaměláte prdel. No, každopádně bitva skončila, máme 123 krystalů, jeden další ten a 95 skóre, což jako není moc, ale jako daleko je úplně v pohodě. A nedopadlo se až tak špatně. A, teda jako co se týče umístění, tak jasně, že jo.
Takže jdeme se teda mrknout na další matchmaking. Já doufám, že mi zatím neupadne huba, protože jako ještě tady mám asi nějakých 20-30 minut do prdele a já mám dojem, že... A nevím, prostě. Prostě jako... Je to dost náročné toto natáčení. Prostě no. Takže tak. Já vůbec nevím, co dělám. Já si jdu vyměnit výbavu. Ok, tak to přeskočíme. Takže, nakonec jsem se rozhodl, že přeskočím jednu bitvu, kde úplně se mi tak nějak nedařilo. Sice neříkám, že to bylo špatný, ale řekněme, že pokud chci, aby tohle video za něco stálo, tak jsem se rozhodl ji teda vyřadit. Jinak šlo o Assault a měl jsem tam výbavu Mammut Smoky, což nebyla očividně dobrá výbava. Každopádně teď jsme opět na tom, na dalším Assaultu a tady má, a sem jsme si vzali Strikera a Vikinga. A do prdele, nějak se nám to vysyká, ale jo, zabili jsme ho v pohodě. Do prdele, co s tím za skurva je? OK, takže to tady trošku jsme přetočili, jak se říká. Teda znova se podíváme na to, jak jsme zabili neskutečně, jak jsme zabili tady tohoto rikočeta. Hold, vím, že jsem tam, že to úplně není dobrý, ale v pohodě, můžete to vidět znova, jak jsem úplně dokonale zabil rikočeta. Teď, jak jsem minul Isiru, což je jako úplně neskutečné, věřte tomu nebo ne. A zabil jsem sám sebe i nepřítele, což je jako úplně dokonalé. No, no. Vražda kombinovaná se sebevraždou je to nejlepší prostě jako. To musíte sami přiznat. Takže pokusíme se na něj vystřelit a vydařilo se. A zrovna to byl ten rikošet skurvenej a vydařilo se. Sakra do piče. Jo, dobrý. Ten to nedal. No, každopádně, jak můžete poznat, tak mi to očividně se Strikerem docela tady jde, což se jako docela i divím, ale i tak nevadí. Takže, tady máme Isiru malou a kurva, kolega Striker mě chtěl zastřelit, což se mu nepodařilo, bohudík. Ne, jsem ateista, takže žádný bůh tady není. Maximálně satandík, ale to je už vedlejší. Ne, nejsem satanista. A víc o tom nic. Satanista asi těžko. Takže, jak vidíte, jsem první z týmu, což je neskutečné. Je vidět, že jsem úplně ten nejlepší člověk na světě. Ego mi tady roste, jako, nevím, jako houby po dešti. Takové zastaralé, možná trošku, no, možná až moc přestárlé rčení, nebo povídačka. V případě mě omluvte, pokud melu sračky, ale co se dá dělat. Co naděláme prostě. Takže já jsem takový kokot, že se teď zabiju. No jasný ty vole, on zdechne dřív. Holy shit, já se z toho pasor. Oh shit, tady to se mnou teda pořádně zatočilo a já bych se měl asi jít. Já bych asi měl si dát život, tak ne. Očivně se mi to nelíbí a... No, nelíbí no. Nevím to ani, co jsem teda myslel, ale dobrý. Každopádně v aktuální době prohráváme 19:35, což není úplně jako nějak extra dobrý, ale ještě se to dá prostě. Jinak myslím, že už je ta správná doba na to říct vám něco o finálním videu. Co se týče Transformerů, ty budu natáčet dneska, vyjdou možná dříve nebo později, než tento díl, ještě teda dneska ve čtvrtek. Tento díl bude dneska v premiéře, do piče. Zrovna se musel vedle něj stát, no dobrý. Takže oba dvě videa ve čtvrtek, avšak finální video, to je už trošku, teda ve čtvrtek do prdele, vždyť je středa. Sakra. No, ok, tak jsem to řekl trochu blbě, no nevadí. Každopádně tak. Takže oboje tyto videa vyjdou ještě dneska tedy ve středu. Ale co se týče finálního, tak tady je to o něco těžší. Já sice původně chtěl finální videa natočit ještě dneska, což se nakonec nepovedlo kvůli časovým problémům. Ale vzhledem k tomu, že chci, aby to video za něco stálo, tak jsem se rozhodl, že ho odložím.
Co se týče ukončení herních sérií, tak ano, ty ukončují již dneska, ale finální video vyjde o něco déle. Já osobně odhaduji, že bych finální video mohl mít hotové a vydat jako premiéru někdy mezi 5. až 15. červnem, ale nejsem si úplně jistý, jestli to bude úplně přesně takto. Každopádně víc informací, když tak během těch týdnů dám. Každopádně důvod, proč by to nemohlo být zítra, tak je ten, že já nejsem, že já jsem mimo kraj, nebo mimo barák kompletně a vracím se až o den a půl později nějak asi. Vzhledem k tomu, že jsou svátky, ty vole, tak toho bude ještě větší prd. Toho bude ještě víc v hajzlu prostě, jako to vám říkám. Takže finální video bude, a ještě jedna věc ohledně finálního videa. Nakonec jsem si řekl, že bych to ještě mohl, mimo faktu, že to chci jako 2018 zhrnutivý video pojat, tak bych ještě nad tím, co tam bude, i trochu popřemýšlel a nějak si to rozepsal. Ovšem k tomu, na to, abych to natočil za ten den, nemám prostě prostředky. Takže tak. Jinak to finální video, ano, vyjde jako regulární. O, super, zabili jsme ho. A nám moc neubral, což je dobře. Bude normálně v premiéře, takže poslední rozloučení takzvaně. Takže tak, jinak co se týče délky finálního videa, tak vzhledem k tomu, že příběhu a podobně by tam mělo být docela dost o mnoho vícero než 2018 tamto, tak odhaduji délku videa na minimálně hodinu a čtvrt. Avšak může být i větší. Už, to jsem jako dělal. Takže tak, a my se jdeme teda znova věnovat hře, máme 40 sekund do konce první další bitvy se Strikerem, kde se nám teda hodně daří. Tady vidíte, že si vyměňujeme rakety se svým kolegou, avšak kolega už to nedal. Tady zrovna si zapnu si tady zrovna rychlostřelbu a přesto se to zrovna posere. Ale jo, dobrý, zapnul jsem tady Genicha, tady někdo tady zemřel Grant. Jakým, buví jakým způsobem. Tady nějaký RMX říká Lolksaksaksa, tedy hahaha, super. Tady máme kolegu, já mu stejně ubral. Oh shit, ty vole, to je v prdeli. Každopádně, jak vidíte, skončili jsme druhý, 10-5, úplně nádherný. 298, paráda prostě, jako nemůžu si stěžovat. Nemůžu si stěžovat, každopádně já teďka si na chvilku odběhnu, no. Takže za chvíli se uvidíme. Takže jsem zpátky a tentokrát jsme na mapě, jak se tohle jmenuje, Red Alert, myslím, že by, možná, já nevím. Teďka, mám dojem, že je to Red Alert, no. Takže jsme tady, máme opět tu samou výbavu, pokusíme se něco udělat, ale bohužel to asi nedáme, vzhledem k tomu, že jsem totální kokol, tak vidíte, já neprojedu ani tímhle, takže tak. Já totálně jsem totálně vřití prostě. Co na to říct, jako krásně jsem se mu vyhnul, ok, ale lituju tu Isidu za mnou, protože ta zdechne taky. Což jako je fakt, no. Tohle ne, no comment, tohle je totální shit. Takže, a jako poslední si vezmeme, co? No Magnuma, to nejhorší dělo, to možná nejhorší dělo, co kdy vzniklo. A opět si tam dáme to, co jsem měl předtím, tedy Mortar Alteraci. Jak nám to půjde? Dobrá otázka. Já myslím, že nám to možná bude i lépe svědčit. Každopádně teď vyjedeme na kopec, aby jsme něco viděli a chcípli jako úplně první, protože náhodou sem vyjede Railgun, ten nás zabije. Ano, viděli jste správně, já zdechnu úplně rychle. To byste tomu nevěřili, že to bylo až takhle rychle. Jako sám jsem v šoku, ale nesmíte být i vy. To je jedno. Každopádně
Tady zabijeme Jamese Bonda 007, který zdechne na nedostatek životu. Ano, vidíte to, já to opravdu dokázal. Zabil jsem za pomocí Magnuma jednoho člověka. A vysral minu, jak logicky. Což je jako dobré, ale ok. Takže teď tady skočíme, jebneme se a zdechneme a zasekneme se. No, nevadí. No, nakonec to vypadá, že nakonec... Že tohle nebude mít nakonec si 1 hodinu a 40, vypadá to na 1 hodinu 30. Necelých. Takže tamhle si dal silový pole, super. A my jdem teda odpalovat. O, on se fakt jebnou minul. Yes! A zabili jsme prvního člověka, super! Což je opravdu super, jak vidíte, 4 minuty dokonce úplně dokonalý. My si můžeme dát náš overdrive už, tak si ho teda dáme a vidíme, že jsou tam dva lidi. Do prda, s váma do hajzlu. Já jsem teďka dal dokonalou jako ránu, to jste si určitě všimli, jako úplně dokonalou, že by se z toho jeden posral. A někdo si toho možná za chvíli všimne a půjde mě se mnou vyjebat, což je úplně jako dobrý, no. Takže si to vezmeme, hezky to. Zabijem tady Gause a pojebem to totálně. Takže... Takže, co tady máme? Super. On nám sem udělal minu čůrek. Nemůžem tam. Ach, jo, to je v prdeli. To je v prdeli, prosím. A kurva, Gauss. Netrefil. netrefil. A já teď zdechnu. Ne, nezdechnu. Gauss zdechne. A zdechnul, vidíte. Sice jsem ho nezabil, ale v pohodě. On na mě zase sere. A super, zabili jsme někoho. Bohužel to házím docela blízko. Nebo daleko do prdele. Teď si mě všiml další člověk, myslím, že můj dokonce kolega. Z druhé skupiny, ale nevím. Každopádně teď se pokusíme něco udělat, což totálně nevyjde, což je úplně dokonalý jako. Tady narazíme na Isidu, která zdechne a já s ní. Což je taky dobrý, ale nevadí, nebo ona nezdechla. Ona to ještě dala, ty vole. Tak tohle je mi úplně k ničemu. Myslel jsem si, že mám vošpa, což nemám, takže ne. Žádná bomba nebude. Takže jdem dál teda. Ty vole, prostě to seká zase. Aby se tady z vás člověk posral. Jinak, co se týče premiéry tohoto videa, tak já osobně předpokládám asi, že to hodíme na... Že to hodíme čtvrt hodinu dřív. Nějakých 17.45. Myslím, že by to bylo logický, jo. Ono, tohle video je trošku zase další než to předchozí. Takže jako, jestli nechcete propásnout za půl večera, tak to tak asi uděláme. O, za chvilku budeme mít zase svůj nádherný radar. Opět se k nám někdo blíží. A já jak kokot se musím prozradit. Ideální. Teď jak kokot ještě půjdu na nejhorší místo, kam jsem mohl. A zde mě jak jinak zabijou. Což jako jasné prostě jako. A takhle jsem si skurvil krásně délko. Což je taky dobré. Tudíž potřebujeme někoho zabít. Tak se jdem někam mrknout. Já teda se pokusím tady někoho zabít a zdechnu taky. Takže dokonale na závěr. Totálně jsem to posral. Takže teď opět ještě jedna nebo dvě, nebo jeden a půl mapy možná, nevím. Ne, to jedna, to už nestihne víc. Takže si zahrajeme ještě Assault, ještě jeden. Berem tu samou a jak debil jsem si celou flagu, i přesto, že mi úplně k ničemu. A jdem teda odpalovat. Schválně, jak se nám povede. Aha, tak ty mapy fakt mají 7 minut jenom. Tak to je v prdeli. Což znamená, že pak máme ještě 4 hodiny. 4 hodiny, jo, to určitě. Ty vole, já bych se posral ze 4 hodin tady ještě kecat. To ani náhodou. I když koho by bavilo sledovat mě, jak 4 hodiny mělou sračky. To já myslím, že nikoho z vás. I když možná by se někdo ze zajímavosti mrknul? Ne, o tomhle nepřemýšlím. Tohle je blbost. Vždyť jsem o tom teďka přemýšlel do piče. Nebudu přemýšlet prostě. Takže...
Odpolujeme tady na bardě ASL. A myslím, že tohle se k tomu docela hodí a vzhledem k tomu, že to dává miny, tak to je úplně dokonalý jako. Jenom ty miny by museli být totálně neviditelný a oni totálně blbí, což se bohužel nestane, takže jsem trochu v prdeli. Trochu v prdeli vícero. Takže, oni se tam ještě dají tohle na ty vole. Já super, každopádně v aktuální době vyhráváme 15-3, což je úplně v pohodě. A já nevím ani kolik je hodin, protože nemám totálně pojem o čase. Já bych si musel dojít pro telefon, hned přijdu. Oh fuck. Takže, ono už je 12, no super. To je fakt pravý čas k tomu končit. Ty vole, to je skutečný. Super no, takže jinak pokud se divíte, že odcházím, jinak pokud se divíte, že odcházím zrovna v průběhu hraní, tak je blbost se divit, když jsem říkal, že tohle je znovu namluvený, protože se toho včera posralo zase. Musel jsem to teda znovu namluvit, no. Takže tak no. Teď jsem střelil do kolegy, málem jsem se zabil, hlavně, že kolega to udělal za mě. Super. O, někomu jsem fakt dodal. Dokonce třem. To je super, to je úplně dokonalý. Zatím vyhráváme furt, ale už se nám moc nedaří jako. Tohle by už mohlo dopadnout jako. Tohle by mohlo dopadnout. A jedem. Kurva. Nás ten čurák odpál. A oni si zrovna dají silový pole. To si zem děláte prdel, ne? No super. Jak můžete vidět, tak jsem si vzal trošku jiný kalibr, co se týče podvozku. Vzal jsem si titán a vzhledem k tomu, že ten mi asi bude víc k něčemu než Hornet, který je totální hovno. Takže tak no. Schválně, jak to teda bude. Já ani nevím, kolik máme killů. Ty vole, asi vůbec nic nepamatuju. To je v prdeli se mnou. Mi dali kill, to si zmiňal prdel. Děláte prdel. Ale jo, super no. Další kill, cože, jak je to možný. Reálně bych sice mohl dát víc killů, ale bohužel. Máme ještě své spolupracovníky, tak tohle taky nedopadne, ale okej, budeme tam opět střílet, jak debilo ven. Myslím, že nám to pomůže určitě. Což je úplně jasné, každopádně myslím, že se ze strany na nás vyřítí nějaký čůrák a my to posledem. Ty vole, tamhle ta frýza, no super. Avšak já si ji nevšimnu a bude to totálně v hajzlu a já zdechnu za chvíli. Což je úplně dokonalé. Aha. Tak mě zabil nakonec někdo jiný, super. A ta frýza je zase tady, takže zdechnu teď. Teď, super. Do prdele, ona je vlastně první střela v měsíci. Tak super, máme tady ještě ten. Teď už aspoň víte, kolik je přesně hodin, tedy 12.00, první středa v měsíci června. Tudíž super. Jo, to je třeba vědět. Aspoň, že to není tak moc slyšet, jenže proč zrovna pár minut před koncem zrovna, no to nevím. To nevím teda jako. Za chvilku se nám nabije ochrana. Za chvilku se nám nabije pole. A my se zase začínáme sekat do prdele. Oni tam furt mají ty pole. Ty vole, naši si tam dali taky. To se zeměla ta prdel. Jo, tohle je dobrý, jen škoda, že nemůžou mít úplně všichni titána. By mohla být nějaká válka, kdyby všichni měli titána a měli se zabít za úkol. To bylo úplně super. To já bych úplně bral, jako ty vole, všichni měli titána, ty vole. Holeši, to by byl učiněný sen. Takže tebe zachráníme, když chcem. Oh shit, ty mi tady dáváš přes hubu. Naser si. Takže, no teď už tě nemůžu chránit, takže jsi trochu v prdeli, kámo. Máš smůlu? Odešel jsi z mého království? Tak jsi v prdeli. To už je na vlastní pěst, no. Jak říkám, už je mrtvej. No. Každopádně zatím na to relativně jde, máme 4-3, co se týče asistencí těch máme nespočet. To ani nemá cenu počítat, protože teď zdechnu jak čůrák, protože jsem kokot a nevidím Tandra.
No, no, je to super, je to super. Teď zdechnul Thunder, což je taky dobré. A oni tam mají za 100 pole do prdele s nima. Holy shit. To je možný. Ale no, my prohráváme. Je, to je super, máme tady 3 silová pole. Hned vedle sebe. A právě skončil laskouška sirén. Bohu dík, že to není jako u mě ve škole, nebo nedaleko školy, kde před zkouškou hlásí zkouška sirén a po zkoušce také zkouška sirén. Tady se to prostě zapne a jde se do prdele. Takže tak no. Takže tak. 10, teda 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teď! Právě jsme dohráli poslední bitvu na tomto kanále, co se týče tanku online. Ano, teď to je teda všechno. Takže zopakujeme si, co teda bude. Ještě dneska, možná před, možná po tomto videu, budou ještě teda transformeři. Mám dojem, že to asi udělám kombinovaně. Nějaký gameplay ještě s otevíráním nebo se získáváním nových charakterů. To, jak to udělám, to nevím. Každopádně myslím, že bych to měl udělat ještě teďka, protože dokud mám ještě kurva náladu, protože až nebudu mít náladu, tak to bude v prdele prostě. Takže tak no. Každopádně, jak jsem říkal, tak finální video nakonec nevyjde teda do 4.7, jak jsem chtěl, bohužel já to fakt nestíhám. Já to teda vydám nějak později, ten termín, kdy přesně to asi ještě natočím nějaký mini video, kde oznámím, kdy přesně to vyjde, kdy to mini video vydám, to možná během příštího týdne, přes příštího, nevím. Uvidíme prostě. Uvidíme, jak na tom budu prostě a tak no. Já si ho finální video chci tak nějak vylepšit nebo nějak na něm více zapracovat, takže tak no. Takže tak. Jinak doufám, že se vám toto video líbilo a byl bych moc rád, kdybyste u tohoto videa do 24 hodin, což jsem možná už říkal, zanechali 7-10 lajků opět. A tak no. Nakonec tohoto video teda bude mít jenom 1 hodina 30, ale původně mělo mít 1 hodina 45, ale jak jsem říkal, některé momenty jsem smazal. A tak se teda ušetřilo místo. No. Já myslím, že to bude pomalu všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like. Pokud se vám líbí má tvorba, nezapomeňte zanechat i ten odběr. Sice je fakt, že už ne na moc videí, ale co neděláme. A zvonek, no myslím, že ten už je asi zbytečný. Ten už je asi podle mě zbytečný, ale můžete si ho dát. Co vy víte? Takže tak no. Myslím, že je to všechno. Původní záznam by měl být ještě o 2 minuty další, jenže já už fakt nevím, co mám říkat. Takže tak no. Z této série to teda bude všechno. Já se s vámi loučím pro tuto sérii a uvidíme se u Transformerů, po případě finálního videa zase příště. I když ne, vlastně finální video má být poslední a ještě tam má být to informační. No tak, buď to u informačního videa, nebo u Transformerů. Takže se zatím mějte a čus!